Hele, kluci, tohle bude legendární a myslím si, že budou všichni strašně nasrat. Já si prdel ze mě, drž hubu. To vidíš, protože jsem tě nechala, co? Jo, přesně tak to jo, je. Jo, přesně tak to je, protože ti je to líto, že jo, že tě nemám. Hele, chlapi, ale tohle za to jako podle mě slíznem veškerou slávu, jo. Takže kurva nikdo nezastřelí. Námitka. Já bych něco měl. Ale my to musíme prostě organizovat, víš co, protože by to jinak nešlo bez nás. Jak budou odpovídat ano, tak ten jeden až řekne ano, tak někdo z nás vnese námitku. Že co mi řeknete k dnešní svatbě a klapne to dnes a já, no samozřejmě. Vás za podezření z únosu z osoby podle paragrafu 11 odstavce 3 písmene a dále za přechovávání omamné a psychotropní látky podle hlavy 2 paragrafu 19 odstavce 1 a paragrafu 21. Dále za nedovolené ozbrojování podle hlavy 2 paragrafu 18 odstavce 1 a písmene a. Rozuměl jste svým právům. Převážíme člověka, který jde do CPZky ze svatby, jedeme kolem Vinewoodu a jedeme na PDčko, třem podporu. Takže už máme připravený auto, který bude hodně na tajňáka. Musíme tam přijet v civilu, ještě se převlíknem. Dár! Doufám, že to vyjde, ty vole. Jo. Kde je zbytek? No, museli si změnit ještě barvu košile, protože mají černý. Aha. Ještě dva jsou, takže v pěti jsme, no. Pohoda. Možná ještě, jestli někoho ty přitáhneš? No ne, a ten? No. Je tady ten, Jack? Jo. No, to je asi všechno, protože ten nemůže. Už běží, vzal si klobouček fešnej. Tak to je frajírek. Ty vole. Dar. Nazdar. Co ten klobouk, ty vole? Co, ten je dobrý, ne? Že jo. Hodík pletí, vole. Hele, jakoby takhle, já ti to řeknu takhle, nám to dalo fakt strašně moc práce. Vy jste tady všichni takový, že to neprásknete, ne? Mluvíš se šéfem, tak házej. No, tak ty víš, jaký ten máš lidi. No, jasně. Já jsem zase šéf té kriminálky. Dobrý, tak asi můžeme jít dovnitř a můžeme si kouknout ten případ, já vám teda věřím, jo? Ale jinak dostane někdo do držky, jestli někdo práskne, protože já budu fakt nasraný. Máš bobky a máš dveře. No teď já jdu těma do těch dveří. Hele kluci, tohle bude legendární a myslím si, že budou všichni strašně nasraný, jo? Hrozně, ale jako strašně. Je, sorry. Hele chlapi, ale tohle za to jako podle mě slíznem veškerou slávu, jo? Tak pojď na pětku, ty chytry. Na pětku? Tady hobo 9, slyšíme. Chlapi, jdem nahoru, potřebujeme ke komplu. V pozdějších hodinách okolo 13.00 se přesunul opět vezatem Raptoru na místo, kde se vytváří druhé jménem Kokain, kde byl ozbrojený těžkou zbraní, nakládal svého Raptora zbožím. Tady vidíte ty fotky, že to všichni vidíte? Jo, dobrý. Kde odjížděl, byl na něj nafingován trafik, kde měl strážníci Ford 2 a Ford 4 za úkol pouze zjistit totožnost a pokutovat za rychlou jízdu. Abych vám to vysvětlil, jo? Jde o to, že my jsme měli prostě milion fotek a záznamů, jak on tam je u toho Raptoru, toho jeho Raptoru, s jeho SPZ-kou, to jsme měli prověřený, ale furt on by mohl říct, že prostě to ten Raptor v tu chvíli neřešil, neřídil. Jenže my jsme ho viděli nastupovat do toho Raptoru, to máme zase na videozáznamu. On odjel a hned za rohem v podstatě ho chytli naši kolegové s tím, že jelo rychle, protože jsme věděli, že bude rychle, že to je dement, ten jezdí furt rychle, ty vole. A on si sundal masku, že? Aby se ho neptali, proč je zamaskovaný a tím se jakoby prozradil. To byl ten zlom. Jo, hej, první věc, musíme nejdřív, než k tomu dojde, tak si musíme dát nějaký znamení a musíme dát vidět viceprezidentovi, ať se někam spakluje, aby se něco nestalo. Kdyby oni náhodou byli tak dementní a vytáhli zbraně halo. Před tolika lidma, tak musíme hlavně se nejdřív postarat o toho viceprezidenta, rozumíme? Musíte to říct vy a já se vás mimo město jako hej, tady je prostě vyloženě celá víc než A4, ty vole prostě jasných důkazů. A vzhledem k tomu, že se to všechno stalo dneska, jak jsme nemohli sebrat dřív. Jinak zatýkám já, jo, a práva a tak to řekneš ty, paragraf zákonníka. Dobře, tak to řekneš ty. Jo. Co? Práva a paragrafy, jo? Námitku, že češ? Tak jo, beru. Když tohle uděláš, tak jo... Ne, počkej. Všichni prostě vstanem a řekneme, že my něco máme. No jasně, řekneme námitka a všichni se postavíme tady od nás. To je jasný. Tyve, tady odsaď, než se odejde, vole, tak já tady ze star... Jo, tak nic. Zamkni. Já to nemůžu zamykat. Tak jedem směr Bahama. Jo, okej, tak počkej. Tak benzínka nejdřív. Jo, drandím. Jdem za ním jako řidič.
Hele, čipuje tlesku. Ale... Meditu na 30 sekund, jak jsem tam, no. Na bylo chrobový. Jdeme prostě maka nějak rozbitý ty okýnka, ty vole. Nevím. Je fakt, že jo, v přepichu, ty vole, umy, si, můžou si rozbít i to, jo. Umy! Zdar! Zdar, more! Takhle přijdu si vole, zdar! Jak jsou tady všichni chvíle, já takový čas ne. Váky se tady nechci, že bude dobře. Já mám třeba všech klobouk. Tak co, more? No, more, já se dneska nežením. Kde jsi to vyhrabal, vole? Pokoru, vole, jsi Vajgo. Jsi Vajgo a tvůj fotr Vajgo. Jsi Vajgo, ty vole, se podívej na sebe. Vajgo na to 4000, more. Vy jsi podívej dovnitř do zrcadla, možná praskne, ty vole. Paráda, stihl se to akrát. Ale našeli mušky. Ty vole. A vy jste se neměli vidět, ne? Vlastně celý den teď, jako. Ale my to musíme prostě organizovat, víš co, protože by to jinak nešlo bez nás. Jo, já bych šel do auta asi. Jo, tak jdem do auta. Poreč ústurek. Jdu z more. To je krásný kusem. Ta svatba je obrovská komedie, vole, akorát. Ty si jdeš? No, já jdu pomalu, já nechci, aby to do mě někdo za zádu opřel. Tak akorát my tam nepotřebujeme být jako první, že? To bude sranda. Tak jsme skončili. Ten dement, co řídí tu limuzínu, s tím neumí řídit určitě. Bez tak. To kam jedem? A to kde na to vzal ten zmrt? Takovej menšin nemám ani já, vole. Jo, to má Vajde vlastně. Můžeš se tomu najat, to prej vlastně Vajde asi zvolat. Oho, to zbraň. To je co jako? Počkej, jak moc je tady to legální? Prej tohle, někdo z nás šel s tou? Jako to asi není legální tady mířit na lidi. To asi není, no. Půjde taky. Ty vole, já nevím, jestli dobrý nápad to parkovalo, protože pak nevyjedem. Pěkně, ty vole, ani nevím, kam mám jít, kámo. To je organizace, ty vole. No. To je taková ta rychlost svatba. Jo, jo. Úplně. To bude takový to za $1000, máš všechno. No počkej, teď oni nemusí doplatit nic. Aha. Co? Tak a Chris, když se to děje u nich, ty vole, a Chris ten netuší, kámo. No, no. Dobrý. Víš, co je nejlepší? No. Že to bude platba takzvaně double. No to jo. Ty vole, dobrý, ale. Zdravím. Doufám, že na to jde normálně se mnou. Co se viděli, ty vole. Zdravím. Já radši zdravím všechny. Jeba. Chlape, tam si už dali víno, jsem vám koupil. Kde? Tam. Víno? Jo, počkej to, ty vole. To ne, to nejhorší. To jsou koberce ode mě z bazaru, ty vole? Ale obro. Ty jo, aha. To je můj bazar, ne tvůj. Jsi nějaký drzej, ne? Můj fotr je drzej. Ty vole, drž hubu. Sorry, bude, sorry. Pohoda. Ale ten Akris je normálně divný, on za mnou přišel. Že co mi řeknete k dnešní svatbě a klapne to dnes a já, no samozřejmě, že. Co? To moc nechápu. Tu já bych něco měl. Prosím vás, pane Marko, dejte vaše ruce za záda. Máte právo nevypovídat všechno, co řekl. Týkám vás za podezření z únosu z osoby podle paragrafu 11 odstavce 3 písmene A, dále za přechovávání omamné a psychotropní látky podle hlavy 2 paragrafu 19 odstavce 1 a paragrafu 21. Dále za nedovolené ozbrojování podle hlavy 2 paragrafu 18 odstavce 1 a písmene A. Rozuměl jste svým právům? Musím uznat, na chvíli jsem tomu uvěřil, pánové. Máte na něj udělaný zatykač? Doufám, že se schoříte v peklo, zmrdí.
Jo, vy já si vás najdu. Sinčářský bobky, slyšíte, tohle se nedělá. Ta sračka tohle. Satan, nebo proč je mě ještě milej, pánové? Pacholci chuligánský. Rozstřílejte je na sračku, pánové. Tohle bude použitý proti vám. Střílejte a rozstřílejte je na sračku hned! Ale Mara, jdeme rozjebat. Jdeme rozjebat, vole. No, nevím. Ne, mám piči. Jseš normální? A ty seš ty normální vole, zkazit nám svatbu? Co jsem já udělal? Děláš si prdel ze mě! Drž hubu! Drž hubu! Vidíš, protože jsem tě nechala, co? Jo, přesně tak to jo, je. Jo, přesně tak to je, protože ti je to líto, že jo, že tě nemám. To není pravda. Já jsem v tom úplně nevině. Vůbec se nepřibližujte. Jo, úplně nevině, celou dobu si to určitě čekal a tušil. Vůbec se nepřibližujte. Každý dva kroky. Dva kroky dozadu, okamžitě. Proč právě mě tady ohrožuje ten výpek? Podejte. Proč je kurva nikdo nezastřelí? Ty první. Proč je nerozstřílíte všechny tyhle ty z... Tak to je jasná oči. Máte další. Někdo vlastně na policejní vysílačku, řekněte jim, že potřebujeme podporu a eskortu, jo? 986, černé barvy, přikročení. Potřebujeme podporu, převážíme člověka, který jde do CPZky ze svatby, jedeme kolem Vinewoodu a jedeme na PDčku, potřebujeme podporu, protože ty lidi nás chtějí zastřelit. Oliver 64, hned tam budu. Máme černýho Raptora, černý Gčko, obě dvě auta jsou označeny majáky. Ale tak ano, si už řekli, ne? Řekli, no. Tak si to zopakuju. Alfa 4, máme zastavit? Jenky 1, nemusíte zastavovat nikoho, jenom nás hlídejte. No trošky, že? Jo, dostal jsem strašnou, vole. Já jsem taky dostal do držky, ty vole. Tak myslím, že už být nemůže to, takže to zopakuje. Ty vole, ještě jsem tady v saku nikdy nebyl. Henry, šli by šlete nahoru radši nějaký svod, pokud to tam chcou rozstřílet. Jsi dostal docela hej dětku, co? Kdo? Já jsem dostal, já jsem úplně zmatený. Kdo chce kde co rozstřílet? Nahoře kluví, to chce rozstřílet. Musím vzít lekárničku. Máte jídlo, pití, potřebujete něco? Potřebujete nějaký jídlo nebo pití? No jako mě by si zajímal, co tady sáhne, ale pohodně. Já jsem vám to říkal, tak já vám to přišlu znova, jo? Takže podezření z únosu osoby podle paragrafu 1183 písmene a dále za přechovávání mamné a psychotropní látky podle hlavy 2 paragrafu 1961 a paragrafu 21. Dále za nedovolené. To jsme sebrali z dlouhodobého sledování. Paragrafu 18. Respektive kolegové. Všechny důkazy vám budou předloženy ať už fotograficky nebo videozáznamem. Jo. Henry 10 pro Henryho 5 na zdůrazňuji to, z únosu osoby jsem opakoval podezření. Ty ostatní zbylí dvě taky máme. Jsou potvrzený. Jsou potvrzený. Potvrzený, ano, přesně. Tak to je dobrý, že jste to přiznal. Vy si ze mě děláte srandu, ne? Takže tohle pro tohle video vše, díky, že jste se dívali až do konce. A jestli chcete další díl vyslýchání a s překvapením, tak to napište do komentáře, nezapomeňte kliknout na zvoneček, dát odběr a čus.